A bude to všechno jako orientovaný stejně ve všech brailích? Jakože třeba, když se budu dělat, časově ne, to asi jak si kdo pustí, ale dejme tomu, když se budu dělat na Euru všichni v ten moment, jestli to budou mít stejný moment, nebo jestli v každých, to nevíme. To bude jinak otočený. Podle toho, kdy k nim přijdou, kdy si je nasadí a kdy si to spustí. To jo, ale co se týče místa, tak Jura bude na stejném místě, ne? Pořád. Trošku pootočený doprava, tak potom ten Jura asi bude vlevo třeba, ale ne ve stejném místě. Ale víš, jestli nějakým 10 brýlí si má tu hudbu puštěnou. Ne, když to pustí, jak si tam přijde, tak se bude dostat. Tak tím Nebude ten model, že všichni dělají stejnou věc, že by Nepojede smyčka. Všechno kvete, kytky, stromy, keře mlází mý srdce, radostně tepe mý oči. Začínáme u Dušana, jakoby u toho mixážního pultu, kde ten zvuk je takzvaně ideální. Je ideální. Pardon, kolego. Je v podstatě dokonalý, jsem chtěl říct. Ne v podstatě, on je dokonalý. Díky. Teď je to přesně. Ale divák se řekne, chci být u Jury. Tak tobě a slyší víc piano. Nekecej, ty vole. Já jsem tě viděl, ty jsi vstal a takhle si šel kameři. 10 cm. A teď kecáš. Kecáš, já jsem tě viděl. Tam nebude pak nic vidět. Jura prej bez rukou a bez jazyka. Vyřiď mu to mailo. On to slyšel. No, to je dobrý. Je jaro a všechno kvete, kytky. Trošku vejš, ne? Nebo jo? Tak bych to věděl. A jo, a ten huber, ten by měl vyset tady. Kde? Takhle by měl vyset. Tohle bylo naše tehdejší logo, že jo? První logo. Já jsme byli úplně od těch začátku do roku 2003, takže v principu 15 let. Bylo jen své omezení, že jsme byli na mém baráku, kde se bydlelo, takže jsme hráli vždycky maximálně do 7:30. A protože jsme začínali správně, sice jakoby teoreticky nešli o 10 a do toho by sousedí nevydřeli a hlavně naši kusy vydřet, který byli přímo nad námi. Teď s tím přerušil. Sousedí, že rušili. A ten zelený, ten je z té první sestavy, kterou jsem si koupil na Národní třídě za 2600 korun. 13 jsem měl našetřeno, 13 mi půjčil tatínek a měl jsem první kůpil. V té doby jsem hrál jenom na kýble. Já jsem hrál dřív. To hraje líp než tvůj aparát dneska. Jo. Je zásek, ty jo. Jak skoba taková. Hele, tak zůstanete tady sami, je vám to jasný? No. Jo. Tak zapínáme to. Je potřeba se s tím smířit. Tady to začíná. Tenhle ten prostor F je koncipovaný trošku chronologicky, takže my vstupujeme na začátek všeho, rok 88, kdy jsme teda tu naši kapelu založili. Tak pojďte dál, tady si mají návštěvníci možnost projít
zkušebnu, ve které jsme hráli, je tady udělaná znova ve stejných poměrech, ve stejných dispozicích. Jsou tady stejný plakáty, stejný relikvie, původní nástroje. Táci všem veselé zpívají, křídlama na všechny mávají. Ale to je pěkná písnička, co? Teď jsme v roce 97, kdy píseň Jaro vznikla. Si ji tady pouštíme ze záznamu a hodujeme v roce 2018. Ale je to jakoby ponoření se do toho roku, kdy ta písnička vznikla. Tuhle jedinou verzi teda jsme znova nenahráli, to je ta původní, aby se tam jedna z těch variant byla ta pravá verze. S Jakoby. touhle nástrojovkou to ani není možný. Dělal se to na film nebo na video? Nebo na co se to dělá? Na film, myslím. Tu 16. No, taky zrnitý, viď, jako. Až dojíme tady těch 2, 4, 6, 7 kuřat, tak pojedeme točit poslední verzi. Takovou ale trošku legrační, musím dalo říct. se podívat, kapela jí. Ale vám děkujeme a... Tak my jdeme, jo? Sejdeme se v Hlásní Třebáni, jo, za hodinku. Nás to baví tak cestovat mezi těma různýma stylama. Vlastně jsme tak trošku nezařaditelný, tak to všechno souzní. Ono je totiž ještě takový poslední záchvěv těch veder. Nebo celkově už ne, ale teď v tom uzavřeném autě ještě jo. A to je mám zrcátko, kdybyste byl někdo šikovnej, uměl mi ho pomoct vyměnit, já to neumím. Já mám náhradní v kufru, ale tohle, když jsem rozšrouboval, tak se nic nestalo. On nebude úplně jako kontaktní. On bude s tím megafonem jako na ten mikrofon. Tak ten kopák je takový bůh. Tohle je lepší kopák, podle mě. Ale ten výstup jako do počítače. To je lepší kopák, tenhle. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Dojetím slzí. To pátý je takzvaná tajná místnost, kterou se najde jenom někdo. A to bude speciální verze písně Jaro s ukulele kytárkami, se všemi kytaristy, kteří se v průběhu 30 let v Tata Boys vystřídali. To znamená Mareček, Marek Doubrava, Maťo Mišík, Vladimír B.A.R., Ondřej Ježek. Tady bude divák sedět a bude obklopen endorfínovými výjevy. Tohle to není možné. Tohle, až uvidí moje máma, tak to nepochopí. Je to strašný. Je to... Řekla bych, že to není úplně tvůj styl. Ne, to právě je můj styl tohle, to se pleteš. Já se v tom cítím úplně národně. To jsem přesně já tohle. Vítejte v naší virtuální realitě. Díky ní máte možnost cestovat v čase a prostoru.